Dneska jsem v rádiu slyšela, že náš starosta bude vybírat někoho na povinné práce. To by docela vysvětlovalo to, proč máš vedle sebe koště. Vypadá to, že seš na řadě. Za A to koště není moje a už tady bylo. A za B nic uklízet nebudu. Jako seš součástí tohodle městečka, tak prostě budeš uklízet. Uvědomuješ si, že tady bydlím sotva týden, že jo? A od kdy existuje jako limit? Od kdy můžeš uklízet? Děcka, už to vím, kdo bude uklízet. No doufám, že to budeš ty, protože jakmile to dostanu já, tak uteču. Že ti není hanba. Tohle je pro naše městečko. Musíš se tady o to starat, jestli tady chceš bydlet. Tak se o to postarej ty chytrolíno. Já si jdu pro něco dobrýho a absolutně mě to nezajímá. Tady máš koště. Na tohle ještě doplatíte. Řeknu to starostovi. To jsem teda nečekala, takový zájem o mé domácí sušenky. Ne, že bych tě podceňoval, ale já jsem to také nečekal. Mám vzít nějaké i starostovi domů? To asi ne. Dneska se řeší ten velký úklid sněhu a tak. A nerada bych ho rušila. Ale vzal bych to tam já, ty bys ho vůbec nerušila. Já vím, ale působilo by to docela blbě. Vykašli se na to. Tak dobře, jak myslíš. Každopádně mi můžeš zabalit 3 domů. Moc ráda, ty víš, že ti je dám vždycky zadarmo. Kvůli té včerejší kalamitě tady nemůžu ani sáňkovat, už fakt by to chtělo uklidit. Já vím, Jacku, ale nedá se s tím nic dělat, maximálně můžeme pomoct my sami, mám tady 1 koště. Prosím tě, myslíš si, že by brácha něco dělal? To upřímně nevím, ale pomoct bychom mohli, to nikdy není na škodu. Ne, ty jsi mega průhlednej, ty tady chceš uklidit, protože ta kalamita je hlavně před tvým barákem. No tak tohle to si určitě nemusel říkat nahlas, děkuju pěkně. Takže ty tady na nás takhle hraješ levou, to je od tebe pěkně ošklivý. Nehraju na vás nic, jen prostě chci pomoct. Nebo chceš hlavně pomoct sám sobě? Já už vám prostě nikdy nic neřeknu a je to. Já i moje žena jsme moc rádi, že zrovna vy nám pomůžete uklidit naše městečko. To ano, je to od vás moc milé a nebojte se, veškerou práci vám rádi zaplatíme. To je od vás velmi hezké, my se o to se ségrou postaráme. Během dneška a zítřka se o to postaráme a brzy bude hotovo. Tak se potom stavte do starostovny a my vám to všechno vyplatíme. Proč jsi mi neřekla, že sestru takhle provokuješ zbytečně? No, protože si myslím, že trocha práce by jí neuškodila, ale jakmile zjistí, že paní starostová jí bude velmi vděčná, tak hnedka poběží. No tak to asi nemáš pravdu a rozhodně nemáš všechny informace. Jako jaký informace? Ty snad víš něco, co já ne? No vím to, že paní starostová se starostou už si vybrali nějaké 2 pečopáky, kteří se o to postarají a dokonce dostanou i finanční odměnu. To si děláš srandu, že jo? Ale vůbec ne, přijeli z nějaké malinké vesničky, protože uklízí všude okolo. No určitě to dělají jen proto, že z toho mají peníze. No upřímně jsem si myslel, že by ti došlo, že peníze hýbou světem. No to už je teď jedno, já si zvládnu vydělat i sama, jsem nezávislá žirafa. Netvrdila jsi mi před půl hodinou, že jsi na tom teďka docela špatně? Jestli něco umíš opravdu dobře, tak je to kazit náladu, takže toho laskavě nech. Hele, už se stmívá, asi by se měli jít domů. No ty celý den stojíš jenom před svým barákem, takže ti to vůbec nevadí. No to teda, Bene, jestli ti tady vadíme, tak my klidně půjdeme. Ale nevadíte mi vůbec, jen mi je prostě už zima na tlapky a nerad bych byl nemocnej. Já jsem teda nevěděl, že se bojíš rýmičky. Nebojím se rýmičky, přestaňte být patetický. Chcete jít se mnou domů? Klidně můžete. No, tak asi klidně, my stejně nemáme co na práci. Tak jo, udělám vám horkou čokoládu a dáme si něco dobrýho, ne? Já klidně zajdu do stánku pro nějaké sušenky. To bys byla moc hodná, tak jdem. Už jsem konečně doma. Ježiši, co tady děláš takhle brzo? Já myslela, že chodíš až pozdě večer domů z práce. To zní, jako by si nebyl rád, že mě vidíš. Vždyť se ti vrátila tvoje milovaná žena. No já zrovna pozval návštěvu k nám domů. Ale to vůbec nevadí.
Já jsem skončila brzo v práci, natáčeli jsme nový seriál a klidně udělám něco dobrého k večeři. No tak jako klidně, pokud ti nebudeme vadit. Ale prosím vás, vy mi nevadíte nikdy, tak pojďte. Už je večera, skoro nikdo tady není. Už se můžeme pustit pořádně do práce, ať to máme co nejdřív hotový. To rozhodně můžeme, aspoň pomůžeme tomuhle malému městečku. Nepřijde ti trochu zvláštní, že to uklízíme zrovna my, když jsme od někud jinut? Tak alespoň jsme zjistili, že pečopáci z tohoto malého městečka práci nemají moc rádi. Kdyby práci neměli jenom rádi, tak je to ještě dobrý. Ale tady to vypadá, že se práce doslova bojijou. Zajímalo by mě, co dělali na podzim, když tady bylo tolik listí. Ke mně se dostalo, že paní starostová se starostou to uklízeli sami. Tak to je opravdu ostuda. Tak taky popadni koště, ať to máme co nejdřív hotový a máme odměnu. To máš pravdu, zítra odpoledne máme uklízet zase v jiné vesnici. To si děláš srandu, ty jsi něco domluvila beze mě? No, možná. No dobrá tedy, ale mohli by si zvyknout na to, že nejsme úklidová služba celého okolí. Neboj se, zítra nám přijde pomoct i tvůj brácha, takže to budeme mít cubidu. Sendelínku, tak co si myslíš o té nové čepičce? Chceš ji nebo ne? Já opravdu nevím, mně stačí tady ta, co jsi mi dala, stejně mi nedovolíš nosit nic jinýho. No dovol, to není žádná pravda, Sendelínku. Kdybych si nemohl nosit nic jiného, tak ti nenabízím novou čepičku právě teď. No dobře, ale doopravdy žádnou novou čepici nechci, tahle mi stačí. Přece jenom zase za pár měsíců bude jaro a už ji nebudu potřebovat. No tak to nevím, Sendelínku. Určitě ji potřebuješ. Tak, Katuško, prosím jednu tu čepičku. Tak proč se mě teda ptáš, když to rozhodneš za mě? Prosím, prosím. Ale proč ne? Protože se mi nechce. Prosím, Ne. prosím, Ne. prosím, Můžeš tady prosit klidně do Aleluja. prosím, Můžeš tady prosit klidně. prosím. Tyjo, slyšela jsi... Tak luk. Tyjo, slyšela jsem o tom, že náš... Zaslechla jsem... Ne, to na fouk. Tak ty mi do toho... Takže za A, to koště není... To jsem teda nečekala takový zájem o mé zimní sušenky. Dala mi opravdu moc práce a jsem ráda, že kvůli té včerejší kalamitě se tady nedá ani... Nehraju na vás... Upřímně jsem si myslela, že by ti mohlo dojít, že svět se točí okolo peněz a peníze se točí kolem světa. No já zrovna pozval Jack... Zajímalo by mě, co dělali na podzim...